tomto dílu Otazníku jsme se vydali do brněnské zoo. Nepůjde ale o povídání se zvířaty, budeme hovořit s lidmi. Ahoj Michale, já myslím, že si po tak dlouhé době, co se známe, můžeme tykat. Ahoj Honzo, dobrý den. Celkově zoo je to rozlehlý areál, asi je tu hodně práce. Samozřejmě, celoročně pořád je úplně jedno, jestli je jaro, léto, podzim, zima, jestli je 30 stupňů plus nebo minus, ale máme tady to opravdu hodně, ať už se to týká zvířat samotných, nebo toho okolí, expozic, sadů, tráv, je tady toho opravdu dost. Každopádně je tu určitě hodně zážitků, kdybys měl vypíchnout některý z nich. Tak vypíchnout, já můžu spomenout hned ten první, ten mám moc rád. Já když jsem tady nastoupil, to byl rok 2015, tak probíhalo výběrové řízení a předtím jsem si samozřejmě šel tu zoo projít, abych si oživil, jak to tady vypadá. A při té procházce v Beringy jsem viděl malá vlčata. Tak jsem měl radost, protože předtím jsem takové štěstí neměl. A potom nějakou šťastnou náhodou mě přijali. Kolega, který mi tu pozici předával, potom se mnou procházel celou zoo, říká, tak Marku, tak co? Jak se mají vlčata? Ona mě vytřeštila oči úplně, začala žhavit telefony, volal všem chovatelům. A protože předtím o nich ještě nevěděli, tušili, že by mohli být, ale neměli to potvrzené, tak to se podařilo potom až mě, když jsem právě byl s ním po té zóně, mi ukazoval, kde, co a jak. Těch nových životů, když se to tak řekne lidově, tak tady je ale určitě nespočet během roku. Určitě, počítáme to v řádech stovek, každý rok za 400 nebo 500 mláďat, je jich opravdu hodně. Velkou část tvoří třeba plazy živočichové, menšího vzrůstu, někdy rybičky, ale jsou to řádové stovky. Dá se to vůbec počítat, ty zvířata, které tady jsou, protože asi to není jen tak jednoduché, občas některé někam se schová a tak podobně. Dá se to spočítat, my to dokonce pravidelně děláme, každý měsíc máme inventuru zvířat, kolegové to počítají, a takže to víme přesně do jednoho. Je to asi hodně lidí, kteří se starají celkově o zoo, protože to nebude vůbec jednoduché. Přesně tak. Ono je to samozřejmě rozděleno na několik částí, jak přímo chovatele, ošetřovatele, kteří se starají přímo o zvířata, pak samozřejmě ta druhá provozní část, to znamená nějaký ti manažeři, co mají na starosti všechny papíry, vyřizování, finance, HR a podobné věci, to máme taky. Navíc my máme tu specifikum, že máme ještě středičko ekologické výchovy Hlídka na Špilberku a záchrannou stavici v Jinačovicích a nově taky virtuální expedici v Radnické, kde jsi také byl, kterou jste viděli. Je to asi hodně práce, ale zároveň plno zážitků, vůbec lidé okolo, asi to bude velký kolorit. Kolorit, jak se to vezme? Podle mě práce chovatele s těmi zvířaty je jedna z nejnáročnějších vůbec. Oni je úplně jedno, jaké venku počasí, jak jsem říkal, plus 30, minus 30, v každém tom počasí oni musí ven, musí se o ta zvířata postarat, uklidit jim výběh, připravit potravu, zkontrolovat je a je úplně jedno, jak na tom jsou, musí tam prostě jít, ať se děje, co se děje. Je to opravdu velmi náročné a podle mě opravdu jedna z nejnevděčnějších rolí. Na druhou stranu, oni to mají rádi, když s nimi hovořím, tak oni často říkají, že jsou rádi, že nemusí pracovat s lidmi, ale že mají ta zvířata, která jim svým způsobem rozumí, že se o ně můžou starat a vlastně jim pomáhat. Zvířata ale nemluví, tak je to kolikrát těžké vůbec zjistit, co se děje aktuálně, protože občas to bývá, že něco trápí dané zvíře, nebo naopak má z něčeho radost. Dá se to poznat? Záleží na konkrétním případě, ale ti chovatelé tady většinou jsou zkušení borci i kolegyně, takže většinou to poznají velmi rychle. Už taky s těmi zvířaty strávili nějaký čas, většinou jsou to poměrně dlouhé roky, takže to poznají velmi briskně a podle toho se pak můžou rozhodnout, jestli to buď vyřeší sami, nebo případně zavolají veterináře nebo nějaké další kolegy. Jsou to tedy odborníci na svém místě, ale jak je to s tiskovým mluvčím? Je tam potřeba nějaké speciální vzdělání nebo ne? Tak já osobně, abych se přiznal, ho vlastně nemám. Já jsem vystudovaný učitel, mám zeměpis a občanskou výchovu, takže malinko jsem to tak jako líznul tu biologii a ta zvířata. Nicméně já jsem tady hlavně proto, že jsem měl dlouhou praxi v médiích, takže jsem věděl svým způsobem, jak ta práce funguje a co dělat. A ten zbytek, to jsem se doučil potom postupně v průběhu těch let. V minulých letech se zoologické zahradě Brno celkem dařilo, byly tu rekordy v návštěvnosti, tak dá se říct, že pracujete na tom, abyste byli stále lepší a lepší. Samozřejmě, jako všichni, jako každá zoo, jako každá firma nebo instituce se snažíme ten vývoj samozřejmě urychlit, jak to jde. Snažíme se, aby to tady vypadalo lépe a lépe. Za ty roky předešlé, ty desítky let, tady máme ještě hodně co napravovat a vylepšovat. A doufám, že se nám to daří, hlavně v těch posledních, tak jsme otevřeli spoustu nových expozic, další chystáme, některé jsou rozestavěné, tak já doufám, že ty, co připravujeme, vyjdou a že se nám je podaří nakonec realizovat. No a když bychom měli říci, proč by lidé měli znovu a znovu přijít do zoologické zahrady Brno, tak
co je ten důvod, který vidí tiskový mluvčí? Pro mě ten prvořadý úkol, který má každá zoologická zahrada a může ho podpořit každý návštěvník, je to, že my zachraňujeme živočišné druhy. To je v současné době náš primární úkol. My máme několik záchranných programů a každý, kdo přijde, tak už jenom tou svojí návštěvou je podpoří. Ať už jsou to želvy v Indonésii, nebo jeřáby a orly na Dálném východě, nebo tady v domácím prostředí třeba dudek, bobr nebo sisly, o které se já osobně také starám a mám je rád. To je první důvod a podle mě ten hlavní. Pak samozřejmě má nějakou vzdělávací funkci, to znamená, že se dozví spoustu nových informací. No a v neposlední řadě je to zábava, hlavně pro děti. Máme tady dětská hřiště, uvidí exotická zvířata, takže i v tomto smyslu si určitě přijdu na své. Hodně věcí se děje nejenom tady v areálu zoologické zahrady na Mniší hoře, ale také máte virtuální zoo, tak kdyby si měl krátce představit. Je to náš specifický speciální projekt, který máme jako první zoo v České republice i ve střední Evropě. My jsme si říkali, jak to zvířata, přírodu a vlastně zoo jako takovou přiblížit lidem, kteří do zoo nepřijdou z nejrůznějších důvodů. Napadlo nás právě tohle, šli jsme vstříc těm moderním technologiím, nakoupili jsme speciální techniku, která nikde jinde v České republice zatím není. Jsou to brýle na virtuální realitu, jestli lidé přijdou, nasadí si je a my jim tam spustíme speciální film. Je to super v tom, že oni se ocitnou přímo v daném místě, v přirozeném prostředí těch zvířat a ta zvířata mají všude kolem sebe, takže dokážou daleko více vnímat a snad je i lépe pochopit. Zoologická zahrada je tedy otevřena lidem a už se určitě těší, až bude znovu trhat ta rekordní návštěvnost. Určitě. Ta doba, kdy bylo zavřeno zhruba měsíc a půl, byla taková zvláštní, hlavně když to bylo na jaře, bylo moc hezké a my jsme zvyklí, že v tuhle dobu tady bývá spoustu lidí. Teď tady bylo lidu prázdno, nikdo tu nebyl, byl to neskutečně zvláštní pocit a já už jsem moc rád, že to je za námi a že teď máme normálně otevřeno a lidé mohou chodit. A zahrada ale není věc, která by se dala nějak vypnout a přijít, až bude znovu vlídněji. Takže ať jsou Vánoce nebo běžný den, tak vždycky musíte tady být a určitě je to věc, která se nedá jen tak v uvozovkách zazimovat. Je to tak, v tom jsme v podstatě unikum, protože my máme otevřeno každý den, ať je to státní svátek nebo víkend, zima, léto. Tohle nehraje roli, ta péče o zvířata je v podstatě non-stop, nepřetržitá, takže my si jakoby nevýběráme a otevřeno máme pořád a to platí samozřejmě i o tu péči o zvířata. Tak já děkuji za to, že jsme mohli tentokrát navštívit zoologickou zahradu. Já také děkuji za návštěvu, doufám, že se uvidíme zase někdy příště a samozřejmě všechny zvuk nám na Mniší horu. Zoologická zahrada Brno je otevřena 365 dní v roce a určitě je na co se dívat. O tom se samozřejmě můžete přesvědčit vy sami.